se nabízí znovu. Pojď, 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 pojď naplno. Pojď, pojď. Nalij to tam, nalij to tam. Pojď ven, Kubo, dělej. Ještě jdeme k tomu. Sebi, Sebi, než ten hráč, jde to tam kopni. Nestarej se, jestli tam někdo je nebo není. Tome, stopery svázat, jedem, neuhýbat z toho. Domčo, na prostředek, dělej. Už se ukážem. Vidně hlavu. Na zemi jdeme. Dobře. Tomek, kde máš být? Pober, pober, pober. Sebi, Sebi, malinko, co vždy ještě? Na zem. Prostání to, pojď Sebi, pojď Sebi, pojď tam dál, pojď tam dál. Tome, náhrod! Pildo, roztáhni si. Sám. Pojď, Sebi, jdeme, Sebi, jdeme. Tomek, národ! Pojď tam, Sebi, jdeme. Poberem, poberem, první balon berem. Tome, kde máš být? Tam si... No? Dobíháme. Dobře. Tome, zase zalízáte mezi hádí oba. Zůstávej tam úplně na hrotě. Nechodit pro balon, oba jdete stejně, pak tam nikdo není. Pojďte hnedka. Jdeme ale, jdeme do toho. Jdeme, jdeme, naplno tam jdem, rychleji. Sebi, Sebi, co vem? Tome, zůstaň tam, tak. On tě musí hlídat, nebije ho. Dáš? Pojď se být dopředu! Podrž, podrž. Pojď, vedle kret a jdeš. Vyň, vyň!
Poznovu, dobrý, poznovu. Chvíli, naprosedek vidíc, kapánek. Tam na zemi. Roztáni si do sebi. Tome, ukazujem se taky. Ondro, proti si půjdem pro balon. Sebi, proč to zpracováš proti němu? Dolajni si to zpracuj. Pojď za ně, pojď. Nemá, jdeme znovu, tady to vemte a získáme balon. Koho máme? Fildo, rychleji tam. Chceme získat balon, všichni. Pojď. Dej si to, dobře, klep. Pojď Tome, naliješ. Teď! Levá! Dobře, nevá! Znovu to vemem! Tome, takhle si měl dávat i nalevo! Pildo, dove se blíž! Pojď tam, Sebi, jdeš tam naplno. Pojď, vyjela, co děláš? Dobrá, znovu. Tak, Fildo, ještě. Sebi, já zpracovat do hry, když tak. Pojď mu blíž. Dobrá, pojď sebi. Dobrá akce. Domčo, dá se tam zůstávat, jasný? Pak si vytváříte šance. Jdeme tam blíž. Nabídnem se sebi. Pomůžte mu. Pojď sebi. Roztáhni mu to. Dobře, Fildo, levá. Jdeme tam na hlavu. Sebi, roztáhni si. Dáváš. Pojď tam, Fildo, zavolej si. Pojď, Fildo, zrychlí. Ondro, postav se. Dobře, ještě. Dobře. Tak kere tady, ne? To stejný
To je to Bik. To Bik, jo? A ten druhý je? Domča. Domča. Pojď, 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 pojď. Proti. Domčo, Náro, Domčo! Domčo! Pojď, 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 dobrý. Máš Fildo, máš Fildo, pomůž mu, vedle. Narazí to. Ondro, pomůž! Počkej si na to tady, dobrý, tak. Pojď, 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 pojď. Pojď ven, pojď ven. Dej si, naraz si to. Dobře, Domčo, ale. No, dobře. Domčo. Přes celý gól. Tobi, potom, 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 potom. Tobi, Tobi, jak to tam získáme, tam už musíš mazat. Nedívat se doleva, doprava. To mohlo být i pro tebe. Martine, jdeme, Martine, jdeme. Potom blíž, potom blíž. Pojď, pojď, pojď. Boky! Ano, umíš. Dobře. Dáš si. Ještě? Rostaní to, Tobi. Boky! Nabídnem se. Dobře. A dej to tam. Ano. Beva! Tobi, dobře, dobře, dobře to bylo. Tome, co hráš? Tome! Zavolej si Fildo. Tome, zase jste oba na boku, kde jsi v říti. Pohnem se. Ano, neba, neba. Pojď tam sebi. Teď. Tělo, tělo. Ještě pojď, zatáhni, neboj. Pojď! Pojď znovu, pojď znovu. Sebi, sebi, co vím, tady máme, sebi. Sebi, tady máme. Ne, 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 ty si zůstaň sám.
Sebi, víc na prostředek. Kapanek, víc na prostředek. Netovej, tak, pojď tam. Pojď, Domčo, pojď! Tady, sebi, pozor. Domčo, proč tam rana? Na zemi, kolem, pohni si s ním. Nabitka, pojď. A pojď. Balonu. Ještě. Pojď tam sebi, pojď. Tome, hledáme balón. Tak sebi, dobře. Ještě si to roztáhni. On tě musí hlídat. Máš? Dobře. Tome, nehráme. Na hrotě, Tome! Ještě. Pojď rychlej, pojď tak. Sám, do hry, pojď, postav se mu, pusti ho. Levou. Nabídni se. Pomališ, Gádžis. Tome, jdeme. Chceme hrát. A pojď. Fajná. Pojď mu. Už. Ondro, chceš balón? Ondro. Vem si ho na prostředku. Záda. Zvedni hlavu. Luki.
Drží sám, úplně sám do branky teď. Kadži, zavolej si. Balón. Nabídnem se. Jondro. Jdem blíž. Pojď dál, pojď. Martine, chceš balon taky? Pojď proti. Přenesem. Už. Proč dozadu, Bruno? No ale tam můžeš hrát. Roztáň, pojď dopředu. Martine, ukáž se, chceš balón. Martine, pojď si pro balón. Pojď tam, sebi, jdeme tam. Ale, jdete oba. Štolfi, běž na odraženej. Na odraženej, na prostředek, dělej. Ještě Tome, dáš si. Sebi, roztáhni si to, běž tam na úroveň. Domčo, postav se. Ještě. Dáš, pojď Sebi, tahuj. Pohyb. Jeden dotyk. Sebi. Máš čas, dej si ho, pak ho nachystej. Tak. Ještě. Pojď rád, nečekej na ten balón. Tebě, běž na prostředek. Tam Žondro! Jeba Žondro!
Prostředek, prostředek máme volný. Tome, kousek. Taky si myslím. Dobře. A teď jak tomu dondeš? Ondro, zůstaň na hrotě. Ondro, zůstaň tam na hrotě. Sám. Narazí to. Nalí, nalí. Dobře. Tobi, Tobi. Ondra ti jde. Dej si to do něho a dondi si. Narazte si to tam. Na tom vápně. Roztáhni, roztáhni sebi ještě lajnu. Tome, postav se tam. Ved! Dobře. Tobi, Tobi. Až to bude plic. Jak to dáš tomu Tomovi, tak si musíš pro ten balon jít. Nemůžeš přestat hrát. On tě musí vrátit. Boky. Ještě. Dobře. Pojď, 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 pojď. Roztáhni si. Na zem, na zem. A teď, jak tomu dondeš? Levou. Pojď, Tolfi. Dobře. Teď. Ještě, ještě! Pomalu, pomalu. Záda, pojď, pojď, pojď. Dobře, hráš. Ano. Ten to hrajem. Naběhni, naběhni sebi. Na zem. Ještě, Tobi, běž tam líš, běž tam líš.
Pod sebe. Dali. Leňo. Pojď, Martine. Tam. Dobře. Pojď znovu, jdeme. Běž tam blíž, běž tam blíž, běž tam blíž. Špica. Ještě Tome. Tak, jdeme znovu. Sebi, sebi. Proti balonu. Ondro, tak. Dobře. Neva, Neva, pojď znovu, pojď znovu. Kde běhání, to je hrozný. Sebi, Sebi, jestli tam dotek a nachystej to dobře. No, Neva. Oh, je, je. Co v ní tam? Co v ní tam? Jste dva na to, jo? Ne, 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 ty půjdeš hráčovi a půjdeš do balonu. Domčo. Ještě? Čas. Pomůž mu, pomůž mu. Dobře, Sebi. Nemákám, nemákám. Rozhodčí Delče je bez nekompromisní. On se nemůže s nikým. Dáš. Dobře, a pojď, Devo, pojď. Jak tomu dondeš? Já bych měl komis nějaký. Kubo, běžat hlavou gol. Běž tady, tady, běž. Běž tady. Kuba tě zajistí. Běž, dělej. Škoda. Proti, proti. Boky. Pojď, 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 pojď. Pojď. Ještě máš. Pomalu, pomalu. Jo, tělo. Dobře, Domi. Hraj, vedle. Tonu. Tam.
Jdeme tam, sebi.